Muzeum města Ústí nad Labem pořádá další pohádkový den s Labskou královnou. Děti se tak mohou opět těšit na pohádkový den plný soutěží, odměn a tajuplných bytostí. V neděli 21.6. proběhne v muzeu města Ústí nad Labem pohádkový den s Labskou královnou. Vlastně tento den pořádá magistrát města Ústí nad Labem ve spolupráci s muzeem. Připravili jsme si samozřejmě komentované prohlídky, které jsou zpracované formou oživlých postav. A tyto komentované prohlídky se budou odehrávat v naší nejnovější výstavě Staré pověsti české. V této výstavě se odehraje příběh z té Labské královny. Uvidíme tam několik postaviček z této knížky. A na tyto komentované prohlídky je nutné se rezervovat a rezervace se provede na stránkách muzea. Oživlé prohlídky budou probíhat v půlhodinových intervalech a je skutečně nutné se na ně předem objednat. Proto sledujte web muzeum-ústí.cz.